Přátelé, my se hlásíme s dalším krátkým videem, tentokrát na téma Gentlemanů, což je nový seriál, který přistane brzy na Netflixu. Je pod tím podepsaný Guy Ritchie, kterého nemusíme vůbec nikomu, kdo má rád filmy, představovat. Tak než se do toho ponoříme, tak budeme rádi za vaše lajky, za to, když si nás třeba přidáte, když si nás dáte do odběru, když si zapnete oznámení, abych vám naše videa chodila. A my jdeme na to. Should we play or should we talk? Welcome to the jungle. Tak, jak už jsi říkal, v březnu přistane teda nová sérka na Netflixu, osmidílná, na motivy skvěle stejnojmenné gangsterky z pera Guy Ritchieho, který je teda jako pro gangsterský svět nějaký papa, jako papa Hetfield pro rockový svět v podstatě. Takže pojďme si jenom říct, o co půjde. Vlastně vychází z té linky z podobného světa, jaký nabízel film Gentlemani, z roku 2020 nebo 19. Ono totiž začal covid. On to poslal do kina a trošku se mu to zkomplikovalo. A myslím, že se mu to vrátilo, až když to právě bylo na té platformě. Že to trošku jako se otočilo, bylo to velmi úspěšně na těch platformách. A chce na to navázat, chce se do toho světa vlastně ponořit. V tom prvním se blejskl samozřejmě Matthew McConaughey. Jasně. Švihej tam další borce, co tam... Colin Farrell, Hugh Grant a Charlie Hunnam. Naprosto fantastický figurky. Já musím uznat, že jsem si myslel, že už jsem ho jako plnej, toho Guy Ritchieho. A jak už potom i zkoušel v Artušovi, tak všelijak jinak na to jít, na všechny ty, na tu látku, tak jsem si říkal, jo dobrý, tak Guy Ritchie se mi už teda pomaličku vzdaluje. A tak tohle to zase ukázalo, že mu se to teda, to vyřezávání figurek, daří tak mistrozním způsobem, že si mě zase třeba získal. I když on čelil vlastně kvůli Gyllenhaalovi v obrovským kritice, že jo, za ten film, kdy on zachraňuje z toho... Covenant? Že to už není Guy Ritchie, že on se snažil dostat jakoby trošku na jinou půdu a vyprávět příběh. Což trošku je jenom jinak. Dobře, protože on se jinak pak už jenom opakuje. Vlastně, jo. No ale tak tady bychom mohli mít přislíbeno, což ten Guy Ritchie slibuje sám, protože hned vysvětlím proč, že... teda seriál jako takový a vůbec více dílů, ta možnost toho Netflixu prostě obsáhnout větší pole je pro ně jedině dobře, že může rozehrát ty menší hry, které on rozehrává. Uvidíme, protože na hodince a půl až dvou hodinkách to zvládá mistrozně, tak uvidíme, jak se to tady podaří jemu a jeho týmu, protože on teda produkuje ten seriál. Ty jsi mi to říkal, že režíruje první dva díly a... A podílí se na scénáři, takže je vidět, že on to chce mít pod kontrolou. Ale má tam samozřejmě asi lidičky, kteří jako už zpívají jeho písničku. Jinak, ale, a to je zásadní pro všechny fanoušky, jednoho z nejlepších gangsterských seriálů všech dob, prostě, což za mě je Peaky Blinders, a kdo nesouhlasí, tak pojďte se mnou, dáme si turnaj v šipkách prostě a všichni půjdeme se šipkách v očích domů. Protože Peaky Blinders je prostě největší pecka na světě. Takže tyhle ty lidi, co tvořili Peaky Blinders, jsou teď v týmu Guy Ritchieho. Co si od tohohle můžem slibovat? No já doufám, že ne žádný přízdi sráčský blbosti, ale že to teda rozjedou na plný pecky, že tam zase nebude nouze o tvrdý alkohol, silná slova a dobrý střihy. A bezdůvodná nahota. Tak ale zajímavý je výběr hlavní role, to je Theo James, kterého zase známe z jiného našeho absolutně fantastického, famózního seriálu, z druhé série Bílého lotosu. Jmenuje se teda Theo James, který tam hrál jednu z hlavních rolí, tak těch mladých. Nevím, tak připomeneš, koho já přesně nevím, já ani nevím. No, prostě on hrál toho největšího frajírka, který svádí vlastně jednu z těch žen tam, toho druhého páru, těch kamarádů, který vlastně jedou spolu na tu dovolenou, a z něho se vyklubil opravdu takový ten čistý mačo. No, přesně. Víte, jak ten Honza umí skvěle prostě popsat postavu. Já nevěděl ani, jak bych ho vlastně... No prostě jeden z těch čtyř, ne? Hraje tam Vinnie Jones, který je jeho dvorní gangster. Jasně. Už dlouhá léta, tak ten bude pouštět hrůzu. On stárne, ale hrůzu pořád ještě pouští. To je původní fotbalista. A pak je samozřejmě na lodi i Giancarlo Esposito, který je teda fantastický zase kvůli jiné gangsterce, nebo spíš takovému narkoseriálu. A to je taky peckovní sérož, perníkový táta, kde on hrál v těch
dalších sériích majitele fast foodu a vlastně překupníka Droka Mafiána. Hmm. Fantastická figura, která ho vystřelila nahoru mezi metu hollywoodskou, a takže on už se dneska může k takovýmhle věcem směle připojovat, protože on má co nabídnout. On sice tu polohu má, tu svoji skoro všude. Jo, já ho viděl i v Mandalorianovi, tuším, hrál prostě za City zlého jako hraběte a v podstatě jsem čekal, kdy vytáhne fast foodový křídílko, jo, že mi vypadal úplně stejně jak v tom. Ale to je jedno, on tak nějak, ta jeho aura tomu bude slušet asi. Mm. No, takže už jsem říkal, že to bude mít 8 dílů, takže budeme mít dost prostoru na to, abychom se teda s tím seznámili. A jestli teda ty bys mohl říct jenom lehce, o čem to bude? Jako ty gentlemani. Ano. No, tam bude on, vlastně, to, že... on nebude opakovat scénář toho původního filmu, ale vlastně zopakuje ten svět, takže zase tam bude ten Theo James je postava, která zdědí nějaký panství, ale i s tím panstvím zdědí vlastně drogový biznis, tam tu marihuanu, protože to byla hlavní droga, hlavní koření toho, těch gentlemanů, což je vlastně taky takový oldschoolový, ta marihuana, s tou se úplně v těch nových filmech už neobchoduje. No, protože dneska už si tím můžeš mazat kolena. No, už to... Bartoš už to prosadil všude, že skoro, že už to jako na léčebný účinky v podstatě to... můžeš mazat na chléb. Teď jsem se dozvěděl, že tak už to není tak děsivý. Se prodává i nějaký HHC, co jsou nějaký gumový medvídky. No, v tom je ta psychoaktivní látka. No. Ale pozor, nezaměňuj si to tady za tohle, to je zase trošku něco jiného. Jasně, ale že to vlastně ten... A není to dobře, že to je drogový, to jsi mi kapnul na notu. Drogový, národní drogový koordinátor varuje právě a požaduje, dřív než to vůbec oni uzákonějí, tak tenhle ten obořil prosazuje, ať se to okamžitě stáhne z prodeje. Protože já nevím, jestli pozoruje ty děcka, jak prostě jako jsou jiný, nebo co potom po těch medvících, fakt nevím. No, já si to ani neumím představit, no. Jako jo, to je prostě nějaký normálně uměle udělaná látka, kterou běžně z toho konopí dostaneš, ale nejseš schopnej, musel bys jakoby prosekat, já nevím, celou Ugandu plnou konopí, abys dostal to, co si umíš vyrobit synteticky. Rozumíš? Ona, ta látka, je v té marušce, ale oni ji umějí vyrobit. Jo, takhle. Protože oni, to není to efektivní, to dostávat z té rostliny, protože je tam tak malý množství, že bys musel posekat... Že našli způsob, jak to vyrobit teda synteticky, chápu to? Přesně. To znamená, oni teďka umějí prostě jako napodobit tu stejnou tu, kterou přidávají. No ale já nejsem odborník, to mám z jednoho článku a možná, že jsem jedl v tu chvíli nějaké špatné medvídky, jak je tam to úplné blbosti. Takže radši se do toho nepouštějme a zůstaňme v našem možná světě. Možná se HHC objeví i v Gentlemanech. No každopádně takže bude o tohle, že on se zaplete do těch kriminálních živlů a nakonec vlastně mu to přijde po chuti, protože se v tom začne asi pohybovat nějakým způsobem. No jak ho to jednou čapne za tu prdel, tak už ho to nepustí, no. Tak se asi máme na co těšit, bude to se gangsterská nálož. On ten Guy Ritchie je teďka strašně činorodej, on měl takový období, on jednak teda vystřelil v tom 98. z Balprachy, vypadně, pak hned podfuk a vlastně vznikl nový žánr, což byla taková pokouchlá kriminální záležitost, jako ten britský humor a pak najednou začala rangit s Madonou a měl 5 let úplně jako takový fiaskový období. Já nevím, jestli jsi viděl, on natočil s ním. On ji jednak natočil na tom video, ostrově s tím Frantíkem nějakým... Trosečníci se to jmenovalo. A ona tam s ním, ty vole, prostě tancuje jak blázen a pak mu zamává z vrtulníku a je po všem a jdou titulky. Ale já to s nima prožil, člověče. Já měl taky takový divný období. Stačilo mi i, jak hraje Madonna. Úplně mi to stačilo. Jo, ale tak ono to... On jí tam dokonce donutí k sexu, že jo, brání, on jí tam jako donutí a mě jí bylo líto. Říkal jsem si, ty jeden Frantíku nepříjemný. A on tam měl momenty určitě, jenom to, on přišel po podfuku s tím leckým, kdy vlastně ono to pozbíralo i nějaký maliny, mám pocit, jednak za tu Madonu. A to zas podle mě neprávem. Buď já byl v tu chvíli fakt jako na tom zlé, a nebo neprávem, protože ono to jako nebylo filmařsky špatný, tam se jako fakt, tam byla atmoška nějaká, tak jsem si to jako sjel jsem to. Pamatuju si to, že jsem nechápal, proč je tolik negace kolem toho, že Madonna prej úplně příšerná, tak to jsem tam taky neviděl, tu příšernost. Ale já jsem to viděl kdysi na HBO, vůbec si to nepamatuju prakticky. No právě, ale možná, měl období... že se k nám už HHC medvíci dostali v té době. Měl každopádně období temná asi na dalších 5 let a vlastně teďka dostává takovou jako druhou mízu, protože on má těch projektů rozjetých strašně moc. Jednak teda zkouší různý polohy, žánry. My jsme říkali, ten Covenant, že ho trošku za to... Mně se to moc líbilo. Mně se to taky moc líbilo, že poctivý. V tom toho Ritchieho už moc nevidíme, ale já
mně se líbí ta mileniální svěžest těch gangsterek, kdy to fakt bylo něco takového jako novýho živýho. Takže on si zkoušel toho krále Artuše, dokonce si zkusil Aladina, což je oblíbený film mých dcer, a já musím říct, že ono to opravdu je teda to výpravný jak Brno. Jo, jo, kamaráde, když... tak Modrýho smyse jsem teda neukoukal. Zpívajícího Modrýho. Ale já to celý smyse taky neviděl. Nedal jsem to. Ale je to prostě řemeslo jak hrom, ten Aladin. Hmm. Tam tancujou a tak já to možná dám ještě písničky. Jednu šanci. Vado, toto jsem fakt, to jsem... No to bude, jsem hele, bude dvojka, byl to hit, bude dvojka. Vážně, jo? Dvě, no, tak ono to asi zabodovalo u dětí. Jo, jo. Mě to tak nějak minulo, já se zase klukocoura v botách a nechci se pustit. No ale teď ještě to můžeme propojit, že jsme platformers, že jo, tak to můžeme propojit s Reacherem. Měli bychom si dát odznáčky, ale velmi brzy. Nebo ozdobná páprlátka do kafe. Dala jsi ty lžičky, Marie? Si pak vypích oko, když exoval kafe. Ne, bude mít film, který se jmenuje Ministerstvo negentlemanského válčení, což teďka jako překládám originální název, může to dostat ještě jiný distribuční název, ale zase tam má to slovo gentleman, tentokrát teda negentleman. A tam teďka bude vycházet trailer na tenhle film, který bude uvedený v roce 2024. Hraje tam Henry Cavill a Alan Rickson, což je herec Hromotluk z Reachera. Takže on po něm šáhl. A Henry Cavill je náš zaklínač alias Superman a já nevím, co všechno. Jasně, prostě. Takže ten má těch poloh. Teďka jsem ho jede viděl, tyjo, někde bude hrát s knírem a úplně, tyjo, teď to bych se zaplet. Úplně nějakou netypickou roli. Jo, já vím! Ten, co dělal Kick-Ass, tak teďka má v kinech nový film a hraje tam on, tenhle ten. Hmm. A má tam takovou fakt jako podivnou vizáž. Tak si ji můžem tady ukázat. Doufám, že jsem se nesplet. Tak jo, no, takže tohle to má v plánu a další asi tři filmy tam má rozjetý. Takže jede jak vlak. Takže jede jak to. Tak ale my se těšíme prostě na naše gentlemany, gangstery. A to jsme chtěli teda jako tady dneska se tak spolu natěšit. Ano. Takže se těšme. Tak jo. Březnu. A my budeme rádi, když se budete těšit s námi pravidelně u všech našich videí, pokud možno. Jsme na Instači, na Facebooku, na TikToku, na YouTube, jsme prostě všude. Děláme kvízy na TikToku. Křídla, budeme rádi, když nám nalezete na hřbet a poletíte s námi. Takže jsme takový nějakého... pes Falko trošku. Těšíme se zase příště.